Ani nevíš, že se... Co jsi říkal? Ale to nic. Je mi ne, pane. Řekl bych, že slečna Kočanská si myslí, že vy jste... Teď nekry to, ne? Vy mi nerozumíte. Slečna Kočanská si vás plete s... Vím, co dělám, jasný? A teď běž a udělej čaj nebo něco. Žádám o dovolení promluvit. Zamítá se. Moment. To není naše ošetřovna. Myslím, že jsi mě spletla se svým listrem. To se vám snažím celou dobu vysvětlit. Oh, vážně? Kdybyste mě poslouchal, mohl jsem vám ušetřit tyhle nechutnosti. Tady nemůže zůstat. Prostě nemůže. Kryťáčku, co je to s tebou? Já prostě vím, že se jí už nezbavíme. To je tak hrozný. Odloudí vás ode mě. Já to vím. A proč? Nesl jsem jí pití, když byla ve sprše. Já jí viděl nahatou. A? Má ty ducpartie, které máte tak rád. Kryto, ať se stane cokoliv, ty a já jsme kamarádi, amigos. Ale to se změní, jestli tady zůstane. Nakonec si budete mít radši, pane. Nebudu. Budete. Nebudu. Budete. Nebudu, nebudu, nebudu. Slibujete? Slibuju. Takže kdyby jsem teď přišla a úplně se svlekla a řekla, teď mi to udělej, ty nadržený bejku. Já bych vám řekl, nešel byste se mnou radši skládat povlečení, pane? Co byste udělal? Jaký cechy myslíš? Ty pěkné bavlněné se vzorkem. Ty s proužkem nebo se zelenýma kostkama? S těmi kostkami. Takže buď to se milovat s Kočanskou, nebo s tebou skládat povlečení. A na hromádku bych je dával já? Samozřejmě. Tak radši skládat. A i kdyby tady stála naha a měla všechny ty své ducaté části? Povlečení vede. My dva a pěkný komínky. Vlastně? A to vem jet. Vy lžete! Jen se mě snažíte uchlácholit. Proč nejste aspoň trochu jako pan Rimmer? Ten byl bezchybný. Ten neměl žádnou tu ducatou část. Hele, Krytone, na nikomu mi nezáleží tolik jako na tobě. Já bych vás nenechal tak jako ona nikdy. A to se taky nezmění. Nikdy. No nikdy. Vy lžete. Já nelžu, nelžu. Ale lžete. Zase skončím úplně sám. Úplně sám, tak jako na nově pět. Zabil jsi celou posádku. Žádný div, že jsi zůstal sám. Dobře, byla to nehoda, ale stejně. No a co předtím na kosmické lodi Augustus? Ti všichni umřeli stářím. Vidíte? Ty mě nesnášíš, viď? Prosím? Je to tak, že jo? Myslím, že bude efektivnější, když se teď soustředíme na znovu otevření té spojnice. Ale proč? Prosím? Prostě... Slečno. Já to musím vědět. Opravdu, slečno? Ano. Nejste pro něj dost dobrá, nic víc. Já vím, že možná páchne jako vojenský koš na prádlo. Ale nepotřebuje poběhlice, co přeskakují z dimenze do dimenze a obluzují ho těmi ducpartiemi, co jsou špičaté a zbytečné. Ty máš velký problém, víš to? No, aspoň nechodím tak směšně, jako někteří lidé. Už ses někdy viděl chodit? Chodím naprosto normálně. A určitě ne takhle. Co si to? Fázová frekvence 232, bože, máme to. Cože? Máte pravdu, máme to. Já odejdu. Vy odejdete. Šampaňské, prosím. Jestli tohle není důvod k oslavě, tak pak už tedy nic. Na co chceš připíjet? Našla jste konečně svoje druhy, to je úžasné. Díky, Krytone. Jdu se podívat po ostatních. Něco pro tebe. Hodíš to do děložního simulátoru ve vaší laborce a je to. Páni. Naše dítě. Já
No, víš. No jo. Jen co vyroste, tak mu o tobě všechno řeknu. Hlavně mu vysvětli, proč tam nejsem. Nechci, aby dopadnul jako já. To bylo opravdu drsné. Kulečníkový stůl, žádný dopis, vysvětlení. Asi proto jsem se tak dlouho plácal ode zdi ke zdi. Neměl jsem se čeho chytnout, nevěděl jsem, kdo jsem, ani odkud jsem. Jenom jména, mezi kterýma se nemohli rozhodnout. Rob nebo Ross. Dave, postarám se o něj. To přece víš. Jo, já vím. Promiňte, pane, tady to potřebuje trochu utřít.